Peggy 16. Yeah, čau čau, zdraví vás Vito u posledného možno speedrunu na posledný level teda v Cat Mariovi spolu s Vampom. Ahojky. Nechce sa mi do toho, neviem jak tebe, ale mne sa nechce. 3, 2, 1, tek. Tak jo, jdeme na to. Ok, 3 životy. Nej! Hned jo, tam... ní! Hned som tam naběhol. That's what she said. What the hell? Něco mi říká, že ten level nepůjde tak jednoduše jako všechny ostatní předtím. Já mám pořád jeden život. Jo. Ne. V tomto videu se vlastně ukáže, kdo z nás je lepší, protože já zatím vedu 3-2 z posledního videa a pokud vy to vyrovná, tak je to vlastně vítězství pro něj. Ne. Je to remíza a do... A... Páč se rozhodne v Cat Mariovi 2, ale když teďka vám vyhraje, což si myslím, že vyhraje, lebo já to neumím vůbec. Mně se furt nedaří od posledního videa. Oh yeah. Jak to? No jednoduše, je to Cat Mario, co čekáš? Jak to máme? Co to máme? No, co, jo, jak? Jo, ne, už jsem byl tak daleko. Já taky, na začátku. I lost it all. Není fér, já jsem se dotýkal na jistých místech. Skočí mi přímo do držky. Te bom. Tak co je? Ne. I know how to do this shit and you will like it. Tak. Ty kurvo jedna. Do you like my kurvas? Jak to udělat? Takže do Google si napíšeme. Nejde! Proč? Do Google si napíšeme, jak to udělat. A půjde nám porno. Ach jo. I am so bad at this game. Yupi! Boom! Počkat, my máme vlastně to pátý díl, tak to bych měl mluvit česky. A on mu změnil směr! A já mu změním, vole, fitu. Já jsem chtěl 2-1. That's what she said. Au. Proč se mi tak strašně nedaří? Pane! Proč? Tak já na to prrrdím. Ne! Rýtam! Leavla! Sana va fita! Drbu na to. Jo! Ne! Ne. Hej, jak to, že proč? Jak? Fár? Co když on to udělá takhle? Kdo se dostane nejdál v tomto levelu, tak vyhrá. Ne! Já už jsem se dostal. Ne! Proč? Co? Kam? Já už jsem se dostal k takovému jednomu stupínku. Co? No. Já nie. Jakoby předtím, ale teďka začínám zase od začátku, že jo, protože au. Tady by mohly být checkpointy, někde, fucking on nechce skákat ten fitová kočka, kocor, piča.
Já ho zabiju. Chceš pomoct? Jo, prosím, Ondřeji. Ne, Ondřej. Why are you doing this? Přesně tak, počkej, my máme mluvit česky. Ondřej. Tady je takových Ondřejů, kteří mě tak nenávidí. Ondřej! Ondřej, vole, write something in the comment. Ondřej! Proč? Proč? Prrrra. Prrrra. Možná, když nebudeme mluvit. Ale je to fucking... Kdybychom kopírovali smusu jeho Super Meat Boye. Tak nic. Fucking shit! Tak tak jo. Chce to na to jíst chytře. Hej. Být ticha nepomáhá. Jak, když jsem, vole, jeden metr od něj, vole, jak mě může zajebat? Jak to? Já si koupím dildo, koupím si horu dildů. A Markiplier je na světě. Ne! Které budou jenom čekat, aby byly použity. Ne, jak to ve vzduchu, Ronny, zabilo mě to ve vzduchu. Já to nechci dělat ve vzduchu, copak jsi Wonder Woman? A mě to zabilo. Hej, ale jako já se té kurvy ani nedotknu, ano, mě zabije. No jasně. To co nevíš, to vůbec? To je nový způsob zabíjení. Teď je to... Hej, jo. Ale co to vůbec je, teď je to jenom bílá koule, bílá elipsa. Marshmallow. Možná. Jak? Už jsem byl zase tak daleko, ale všechno jsem to ztratil. I got so far and lose it all. In the end, nezáleží na tom. To budeme dávat do jako použitá hudba, vole. No, napíšu všechny interprety, když tam nedám ani jednu Já normálně půjdu na Reddit, vole, a objednám si vraždu Cat Maria. Reddit. Já jsem poprskal monitor, dobře. Já mám daleko od sebe monitor, takže... Ale už mě to přestává bavit, jako. Já mám minus 32, takže... Já mám minus 38, tak... Minus 33. Stříbrných stříkaček. Ty kurvo, jedna mi... lásky plná... Jsi požehnáním mým... Jakým mým? Mímoň. Trofej? To jsou taky mýmy. Dobře. Přišel jsem na jednu věc, že tady nemůžeš zastavovat vole ani na vteřinku. Ale když ty půjdeš moc rychle, tak oni tě zabijou. Pojebou, přesně tak. Já to chci! In my butt! Ne! Notifikace na Facebooku, proč to zrovna teďka? Proč zrovna teďka? Já mám vyplý Facebook. Ale já ne! Ne! Hej! Juhu! Udělat na Facebook, já to asi nevyhraju. ne. Tak. Yeah. Jak to, Tome? Tam pes vojebává nějaké plyšové prasátko.
tom videu, ve kterém jsem byl označen, proč? A teď! Ne! Juhu! Ne! Jak to, když jsem na něj skočil, tak... To bylo chlapácký. Já... Ahoj! Zavolám do FBI a řeknu jim, že Cat Mario tady znásilňuje chlapečky. I'm gonna call YouTube and have you responsible! Pra! You little shiny ass buttfuckle. Nej. Jo. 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 Jak? Jo. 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 Ne. Jo. Ne. Jo. Jo. Juice. Kopie. Juice. Juice. No. Juice. Ne. A, tu notifikaci jsem slyšel až tady. Co to je? Ne, to je nějaká hra. Hej. Už jsem překročil 50. Cože je to 50? Ano! Ne! Ne! Proč? Já už jsem byl tak daleko. Já taky. A však jsem se ztratil. Cože? Ne, možná. Man fun. Ne, ne. A už to začíná. Ne, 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 ne. Co? Co? Dal jsi to? Jo. Tak, a vítězem Kid Maria vole jedničky se stává. Minus 47 životů. Cat Mario. Takže dámy, páni, výsledné skóre je 4-2 v můj prospěch. Mm-hmm. A já si jenom teďka počkám, až vy toto dá. No-o. Já už to nedávám. Klídek, máš ještě 6 minut. Ne, já už to nechci. Ne, ale ty to nemůžeš. Já to dám jenom do 50, do minus 50 a mám minus 48. Ne, ani, protože já minus 53. Speedrun se ukončuje, když to jeden vyhraje a už to jeden vyhrál a byl to Cat Mario, který právě zemřel. Tak minus 49 a minus 50. My se tam loučíme pro pokračování v této šalené sérii. Musíte dát like, alebo aspoň vole dostatok zhlednutí. A my se rozhodneme, jestli budeme pokračovat nebo ne. Ano, ale spíš by to, spíš by to chcelo další custom storyčko na Amnižu, a ne, než tohle tu sračku. Vyberu nějaké, ve kterém bude parkour jako ten Brislik. Ne, tady mi parkouru stačilo dobře. Takže my se s vámi loučíme, toto je moje doména. Hej! Teďka já musím to říct. Toto je moje doména. Hej! Tyjo, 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 ono mi to jde? Tak ne. Čus, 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 čapík. To je konec!